Plhá se hlásí. Prosím, mám dotaz. Ta zpráva na tabuli o rodičovském sdružení platí i pro nás. Sdělení ředitele školy jsou vždy platná. No, to přece. Kolego, prosím tě, na okamžik. Promiňte. Tak vy jste je svolal? Koho? No ty rodinné příslušníky. Myslíte tady ty? A ne, ty ne, já myslím ty babičky, děti, ty švagry z té večerní školy. A toho nic nevím. A vy jste si nevšiml, co toho tam na chodbě bylo? Poslal jsem je do kreslírny, teď tam sedí a čekají. Vážení přátelé, já jako ředitel školy bych chtěl vyjádřit naše uspokojení z toho, že jste se tu sešli v tak hojném počtu. Věřte, nečekali jsme to. I když jsme předpokládali, když jsme tuto akci připravovali, že nezůstane bez odezvy. Víte, spolupráce rodiny a školy je velice důležitá. Nejde samozřejmě jen o ty základní výchovné momenty, o formování osobnosti, že? Ale jde i o takové zdánlivě nevýznamné, ale přesto podstatné maličkosti. Podívejte, oni nám často chodí do školy špinaví. Já jsem instruoval soudruha školníka, aby takové ty vyhlášené špindíry, promiňte, že to tak řeknu, chytil pěkně za ucho a vrátil je domů. Tak samozřejmě týká se to zvláště mladších žáků. Tak to by, myslím tak na úvod. A už tady máme soudruha třídního, takže on už si to teď bude řídit sám a poví vám takové ty konkrétnější věci. Prosím. Kterou třídu hledáte? Dobrý večer. Dostal jsem písmo od synovca, že je tady jakási schůza. A jak se jmenuje váš synovec? Hujer. On tady naštěvuje to večerní školu. Aha, tak to je tady za rohem, v kreslírně. Já děkuji vám, jste moc hodný. Prosím, prosím vás, do které třídy chodí Hujer? Po schodech nahoru a doprava, je to kreslírna. Děkuji. Co tady děláte? My jsme od Strýca Hojerovic. To my si jdeme zeptat. Opatrovíš, kreslírna. Prosím vás. Hujer, opatrovíš, kreslírna. No, to víte, tam já slevit nemůžu. Na škole tohohle typu jsou technické předměty nejdůležitější. A vy? Hujer, Robert. Aha. Starší bráta Viktora, Hujera. Hujer, no tak to je ctižádostivý žák. On sice někdy taková ta samostatná orientace v problémech je slabší, ale tou snaživostí nesmírnou. On si ty známky zajistí, takže postoupí. Co říkal? Že postoupí. Vy? Já jsem Zelenková, Hujerová sestra. A, no tak jste slyšela. Vy? Já jsem Hujerová. Manželka? Ne, manželka jsem já. Já jsem švagrová. Aha. Vy? Já jsem bratranec. Aha. A vy, prosím? Hujerová, manželka. Ale manželka... Já jsem z prvního manželství. Aha, tak... Prosím vás, aby se dostala na všechny. Kam až sahají Hujerovi? Hujer! Studuje tady Hujer! Hej, Máňa! Máňa, co slaví? Klid, prosím! Sedni. Vy jste? Skojčic u Pejřimova. A na koho se jdete zeptat? Na syna. Plha, pane učiteli. Tak to je dvojka. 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 Tak jdem. S pánem Bohem.